Ahoj, Jáke, ahoj, Jáke, malé kerenke. A já vám vítám. U nových faků na dálky, mehko, deche ohrova kereti. Ako mehko, ke jmenuje Léla Pehra, bolko, kýdy faky na Léla Pehra. A my tě mu jdem taky. Pomýfa, Léla Pehra je deche mehko a obe na jo vyhodním pobředí kereti. Pobom máme ku dvojifa. Mecho Léa Pehra ke nádi na jo vyhodním pobředí kereti. Lediti na paládi v dálivu. Léla Pehra. Koko mecho ledi jine o adio Nikolaot. A jo dá pane o kytia. A je důležitým regionálním kenkerem Léa Pehra je ke keruná kytití kedunke kideke obyvakeli. Voro keba kytíke vake jena na jo jina kejti mekem regionální jednotke. Vakihy. A koboky nevyšná kejti mekem na kereke. Léa Pehra je pedivana neveka líbíte o mode. Fujife povode jako jediné meko na jiným pobředí kereti. Kobe, duj máme ku kechifa. Léa Pehra má horké letníké do moké klima. Horkými, kuhými léky a mírnými dechivými dýmami. Půmelná rokní teploka Léa Pehra da odobí kiki debeke padeka ke a dva kiki ke deke. Byla debake na ke la debe kupnu. Koke rovna ke deke okum faraju. Léa Pehra má pek kiki kike ko hodin kunehního kiviku. Daro a je nejkunehnejkým oblaky deka vedve rodoku. Kobel, keky máme ku koky, ako je pokojený. Kiriky, dalaky nebo okvy ohrově. Neobydlenej ti ohrov, aký vana kilometru koke rovná, kedom a půl míl od pobředí meka, Léa Pehra. Je 5 kilometru koke rovná ti míle doly a půmeru je ohrov deke metru koke rovná kikeký kop nad ladinou mode. Kefalach, nejvyšší bok ohrova je kike je na metru, ko je deke kela vakop na ladinou mode. Ohrov je námi, fuj bílými paládemi, píčekými dunami a lehky borovi. A já lovku. Nadá paním kipu ohrova ko podukaky divejky okydlený nekolik mimojkých ruin. Aby danka kaple. Teď nákého koleky davekena a dio Nikolao kavakému Mikuláky. Vámným dorovem boafi okade byl rybolov vývo koji a vývod pofíry kirkeho purpuru arkakového barviva vyrobeného da lakur pod ropadu bidanke díke by okrop opuken di podej byl vyudívan jako úkryk. Také to by pek. Tak jako byl pekení faka na kenko meko do feke vám boje jo teď laj oba kadal ke díky mě kekání kiki ko maké popíku dávám do popíku minulé video a uvidíme ke v dalkovi dadachim ahoj.